Tohle jsou naše nejnovější kuřátka. Máme tady v domě, ve vedlejším pokoji. Tady s nima, to jsou moje noví spolubydlíci. Je jich nějak přes 40. Já se jich pořád nemůžu nějak dopočítat. Ono se to vůbec nezdá, že je jich tolik. A hlavně nevím, co s nima budu dělat, až trochu povyrostou. Ale jsou ještě malinká. Ty jsou zachráněny vlastně stejně jako všechny naše slepičky. Skončily by stejně jako všechny naše slepičky v klecích, na vajíčka zavřený. A no teďka jsou tady, nevím jak dlouho už přesně, ale rostou úplně jako z vody. Člověk úplně, když si je prohlíží, tak úplně žasne, že vlastně vypadají všechny takový malý žlutý, ale když se na ně podíváš, tak stejně jako slepice, jsou každá úplně jiná. To je třeba úplně žluťonka, tenhle třeba víc zotmavá, takový, nebo ona, taková malá, víc kulatá. A i v obličeji jsou každá úplně jiná. Jsou úplně fantastické, já se tady k ním večer vždycky sednu. A mám je tady místo televize, vždycky si je prohlížím. A musím jim tady dosvěcovat, protože vlastně normální denní světlo. Oni se totiž normálně líhnou kuřata na jaře a v létě, že? Kdy je další den. Ale když je takhle lidi vlastně uměle je takhle množej, tak oni vlastně jim nestačí ten den, ten krátký. A oni by měli hlad. Oni vlastně, když se zhasne, tak do 2 minut je vždycky ticho. Namačkají se takhle nahromadu a chrápou. Takže v těch halách jim vlastně taky svítějí a dělají jim 23 hodin den a hodinu noc. Já jim teda dávám trošku delší noc, ale je to, byli by hladoví, říkala mi to i paní vlastně, že jsem jim kupovala tady krmítka a tak, takže bych jim měla přisvěcovat, aby nestrádali, protože oni vlastně, jak se zasne, tak mají hlad a nežerou po tmě. No prostě mají to od přírody nastavený, takže v noci spí a tak, a jsou strašně roztomilý, no, ale až trošičku vyrostou, tak to bude zábava. Takže tohle Matysek? Matýsek byl vlastně zachráněný jako malinký telátko z velkochovu, z mléčné farmy, kde tyhle kravičky krásné, kdy chlapečty končí jako odpad mléčného průmyslu. Takže ho vlastně jedni hodně lidi zachránili. Pak se dostal na moc pěkné místo, kde žil se stádem oveček, ale v podstatě se tam po něm nic nechtělo. No. Neměl žádný kontakt s člověkem, jen tak přes ohradu ho občas pohladili. Což jsem vlastně zjistila až tam tehdy, když jsme pro něj přijeli, protože Matyskovi se změnily nějaký rodinný poměry v jeho rodině, nebo životní situace v jeho rodině. A tak jsme ho dovezli semka. A první den to teda byl takový plachý malý Matýsek, ještě takový telátko v podstatě nevyrostlý, ale on vlastně nemá plachost člověka, takže nám tady během jednoho týdne začal trochu vládnout. A se mnou jsme si to teda nějak vysvětlili. Nosím tady prodlouženou ruku, ne, že bych ho tím chtěla úplně mlátit. To rozhodně ne, já ho s tím klidně i poškrábu, pohladím. To je taková moje prodloužená ruka. Ale je potřeba být prostě obezřetný a mít nějaké asi základní zkušenosti a znalosti v chování zvířat, protože jako lidi si často myslí, často nám tady píšou, že zvířata jsou jako čisté bytosti, že jsou to anděle někde z nebe, který nás tady přišli zachránit pomalu a takovýhle věci, ale vůbec to není pravda. Všichni ty zvířata jsou vlastně úplně stejný jako my lidi. Mají úplně stejné vlastnosti. Někteří jsou prostě dobráci, jsou dobráci od kosti, mají to prostě takhle v sobě. A někteří jsou prostě vyčuránci. Takže když si to takhle můžou, jako na někom prostě chci jíst ven a prostě dám ti to najevo tím, že
tě tady prostě omlátím třikrát o zeď a pak tě ještě vyhodím do vzduchu, protože jsem velký a prostě si to můžu dovolit, tak to prostě udělá. No. Je potřeba mu nastavit nějaké hranice a nějaké pravidla. Není to úplně určitě pro každého. Hurá, jdeme všichni zachránit prostě krávu a nemáme s tím vůbec, nebo ještě jako bíka, vola, a nemáme s tím vlastně vůbec žádné zkušenosti. No. U těch velkých zvířat, on je to u všech zvířat, ale u těch velkých zvířat to může být o to větší průser vlastně, průšvih, protože vlastně jsou velký, že jo. No my, tady na to. Rudány, Rudy. Rudy, ne, papej. Jo. To je hrozně hektický, takhle nemůžu mluvit. Nechte toho. Boží. S nima to nejde, jak máš kozy, tak to už nic neuděláš. Šiaminka byla taky jedno ze štěrčátek, tady ta s tou černou hlavou. A mě nepustí ty potvory, Šiamina, pozbírej si to. Teďka krmím kozy. Protože jsem se snažila chytit Rudu, o kterém jsem chtěla mluvit. Ale kozy jsou tady dominantní a ovce odežinou, tak rozdávám granule tady kozím okupátorům. To je moje nejoblíbenější koza. Víš, to je tu jedna z tureckého gengu. Byly 4, ale už jsou jenom 2. Džaganát, ty, hezlíku. Božka je potvora. Boží dar, já ti taky nakopnu, běž. Teď mi to podle. Jo, takže tohle všechno je tady vlastně díky pár věcem, nebo je tady hlavně tady kvůli mojí mamince, je jedna z nich, a další věc jsou vlastně pomocníci, protože bez lidí, kteří nám sem buď přijdou pomoct fyzicky, anebo bez lidí, kteří vlastně nám pomáhají po té finanční stránce, by tohle celé nebylo možné, protože těch zvířat a je už tady tolik, že my bychom to vlastně sami určitě nezvládli. Je tu spousta zvířat, které jsou už starší nebo nemocný, které mají jakoby nákladnější péči, ať už jakoby po stránce třeba výživy nebo po veterinární stránce, takže sami bychom to určitě neutáhli. My jsme vlastně zajistili tady tohle nádherné místo, ale vlastně ty věci pro zvířata a věci okolo zvířat, to už je umožněné jenom díky lidem, co nám pomáhají. Takže jsme za to moc rádi. Takže jsme tady po měsíci. Trochu se nám změnilo počasí, přituhlo nám, začalo nám mrznout. Zrovna tady tuníme plot a mrznou mi ruce. A práce je pořád plno, čím dál tím víc, světla už moc není. A bláto nám přibylo, deprese z bláta, nevím, nic dál. Je to krátký asi. Neboj, fakt budem to zvážnu. To nepůjde, no. A co děláte, Wendy? My tady opravujeme dneska plot, protože nám zdrají ovce a kozy. A pak nám zhrají pejskové. Takže tady teďka tuníme plot z vyzbíraných palet. Jen takový, jakože než uděláme jen takový dočasný, než uděláme pořádný nějaký kozuzdorný plot. To bude tak na další hypotéku. Tak potřebujeme to nějak zajistit, aby nám nezdrhali všichni, no. Protože to normální pletivo ty kozy prostě nezastaví a takže si tady udělali takové jako různé východy, aby to nemuseli obcházet a mohli chodit, kde je zrovna napadne. Tyjo, mě zima. Tak tohle jsou ty malé roztomilé žlutý kuřátka, které jste viděli před chvilkou. Je to vlastně rozdíl asi měsíců, kdy už jsou jako velký, takže už se vlastně dvakrát přestěhovali. Teď už jsou normálně venku, už mají termoregulaci, takže můžou být venku s ostatníma slepičkama.
vlastně už vypadají jako slepičky skoro úplně, akorát jsou prostě menší, no. A teď už si tady tak volně běhají a žijou si tady vlastně už svým životem. Jo, takže jaký byl rok 2021? No, byl docela náročný, nějak se nám tady vyměnilo trochu osazenstvo, vyměnil se majitel Jari Candy jako přímo pozemku a vlastně dala jsem si inzerát, že hledám někoho na pomoc, takže přišli Míša z Market. Tak to je super, protože jsem po 6 letech konečně mohla odjet díl jak na pár hodin z domu. Nedávno jsem byla pryč 5 dní, tyjo, takže po téhle stránce úplně určitě super, no nějaký změny takhle určitě přišly, nový zvířátka, matýsek třeba, kuřátka, spousta slepiček, některé zvířátka bohužel odešly, už jakoby umřeli, Juliánek nám nedávno umřel, náš Saša teda, náš krocánek, Juliánek umřel na jaře, to byl druhý krocánek, kterýho jsme měli a spousta určitě těch zvířat, nějaký kočičky jsme přišli a tak. A jaký bych chtěla, aby byl rok 2022, no chtěla bych, aby byl víc soucitnej než ty roky doteď, aby lidi začali přemýšlet, vytáhli hlavy ze zadku a začali trošku přemýšlet nad aj ostatníma, začali být víc empaticky, ať už ke zvířatům nebo k sobě nějak vzájemně. Chtěla bych, aby všichni byli trošku víc svobodnější, aspoň než jsou. A to je taky jako velký přání, to asi úplně nevím, jestli se podaří a byla bych ráda, kdyby už nebylo potřeba nikoho zachraňovat. Kdyby tady ten svět začal fungovat celý úplně jinak, ale to se bohužel asi jen tak do roku 2022 nezmění, no. Ale bylo by fajn, kdyby se to už někde pohlo.